jste tam mě nepla. No, já jsem napsal kostroudová L. No, no to je jedno, tak kostroudová liba. Já se zmůj celý den. Mají to teplý, ale... Budeme v kině, hoči. Měl to začínat ve dvě a oni věci. Státová Eva, jo. Jak budeš štít pití? 4-3 piva a víno. No na slapej, to jo, já bych to... Velmovickou rodačku, víš? Prvním setkání rodáků obcí Kloužovice a Velmovice a přejeme jim mnoho pěkných zážitků, hodně zábavy a hlavně řadu hezkých vzpomínek z tohoto setkání. Pochopitelně též myslíme na rodáky, kteří se z různých důvodů nemohli dnešního setkání zúčastnit. Současně též vítáme všechny přítomné, a to jak současné, tak i dřívější obyvatele a další přátelé obcí Kloužovice a Velmovice. Vítáme rovněž dechovou kapelu Muzikanti z jižních Čech a žáky základní školy Chýnov, kteří svými živými hudebními a tanečními vystoupeními na Kloužovické návsi zcela nepochybně zpříjemní a obohatí setkání rodáků. Pochopitelně též vítáme zástupce všech sponzorů. Touto cestou chceme ještě jednou poděkovat jednak všem sponzorům uvedeným na pozvánce setkání rodáků, ale i dalším, kteří na pozvánce uvedeni nejsou, ale významným způsobem též přispěli na tuto akci. Všichni dobře víme, o koho se jedná. Naše největší poděkování však zcela nepochybně patří vedení a radě města Chýnov. Bez jejich podpory a pomoci by se jen stěží dalo přípravnému výboru a všem ostatním lidem, kteří se starali o přípravu a zajištění této akce. Všem ženám, co napekli cukroví, kuchařkám základní školy Chýnov za přípravu a výdej večeře, hasičům Kloužovice za točení piva, grilování klobás, obsluhu a všem dalším dobrovolníkům pomáhajících při stavbě stanů a dalších nezbytných prací. Též musíme poděkovat rodině Basíku z Chýnova za krásnou květinovou výzdobu stolu. Možná, že se v průběhu této akce objeví a vyskytnou nějaké nedostatky a problémy, ale věřím, že je společně určitě vyřešíme a dáme do pořádku k vaší plné spokojenosti. Děláme to přeci všichni z nás poprvé. Program dnešního setkání rodáků se nemění a je stejný, jak je uvedeno na pozvánce. Prosím vás všechny o povstání a uctění památky všech zemřelých občanů Kloužovic a Velmovic minutou ticha. Je smutné, že někteří občané zemřeli pouze několik dní před touto akcí. Prosím o minutu ticha.
předávám slovo místo starostovi Janu Pistulkovi. Obyvatelům Kloužovic jménem a Velmovic, nesmím zapomenout na Velmovice, ano, správně, a jménem města, jménem zastupitelů a rady i jménem pana starosty vás všechny na tomto setkání zdravíme. Přejeme vám, abyste si užili toto krásné odpoledne, rozhlédli se ti, co nebydlí v Kloužovicích, co se v Kloužovicích nového událo, jak Kloužovice prokoukly hezky, a dnešní odpoledne doufám, že si krásně užijete. Začíná nám sice trošku kapat, tak to nebudem zdržovat, ať můžou děti vystoupit ještě na suchém parketu. Takže ještě jednou mnoho, mnoho zážitků dnešní odpoledne a určitě vás přijde navštívit i pan starosta, protože má několik akcí ještě dneska, ale přijde vás také pozdravit. Takže děkuji.
jsem ředitel Lidi Silas Velezadek. Zadek. Thank you.
Chceš malinovou batonku? A to je dobrý. A napiš mi ho. Si skotačilo plno dětí a bylo plno křiku. Dnes je všechno jiné, škoda. Ve vzpomínce mi zůstala upomínka na mladá léta, kdy za letních krásných večerů jsme se... Bylo by to ještě hodně, co bych mohla sdělit. Ale čas jde dál, našeho a vlastně i vašeho setkání z důvodu zdravotního stavu. A přeji hodně radosti a hodně zdraví. Děkuji všem, paní Dvořákové už bylo 1,90. A prosím o tou naší starou Lípou, ať se vám všechno daří a mějte se krásně. Zdraví vás Dvořáková Růžena. Tak prosím kapelu, jestli by potom mohla zařadit do repertoáru tuhle tu písničku. Právě, že u těch kůstů tu vzpomíná, jak se sedělo. Jo, tuhle tu fotku máme doma. Thank you.
Thank you.
Takhle by tady žije.
Na zdravíčko, přátelé, napijem se veselé. Zdravíčko, přátelé, napijem se veselé. Díky se na kterou hodu mladí, se mladí nám, se mladí žijí. Thank you.
Ztrácím se já, ohně mě mění.
ale nicméně, Kumbalina, já překvapím. No, co? Porošte to pivo a porošte pivo a šupky na parke. Ne, to mi tam má. Páč mám doma ženu zlou. Málo tě má.